Vítám vás v dětské ozdravovně se speleoterapií Vojtěchov. Prosím, přijměte mé pozvání. Rozsáhlý rehabilitační areál dětské ozdravovny se speleoterapií, jejímž zřizovatelem je občanské sdružení Česká speleologická společnost, se nachází v Olomouckém kraji v okrese Prostějov v části obce Hvozd zvané Vojtěchov. Je přístupný z cesty, která spojuje Konici s Litovlí. Zalesněná krajina Ludmírovské vrchoviny, která areál obklopuje, vybízí k návštěvě celé řady turisticky atraktivních míst. Po nástupu do ozdravovny absolvují pacienti vstupní prohlídku. Na základě jejich výsledků vypracuje pediatr dětské ozdravovny individuální léčebný program. Do tohoto programu jsou kromě speleoterapie, která je pro všechny pacienty společná, začleněny též inhalace, saunování, perličkové koupele, léčebná tělesná výchova a další osvědčené rehabilitační prvky, které ji doplňují a zvyšují její pozitivní účinky. Tak a šlapeme. Pozvolna na jíti. Nahoru ruce a výdech pusou, všechno z těch plic ven. Kuchyně je umístěna v hlavní budově dětské ozdravovny. Školený personál se 7 dní v týdnu stará o to, aby léčba byla doplněna vyváženou a vhodnou stravou. Jídelní lístky jsou předkládány ke kontrole dietní sestře dětské kliniky Fakultní nemocnice v Olomouci, která dohlíží na to, aby strava odpovídala ve všech směrech potřebám malých pacientů. Speleoterapii praktikuje dětská ozdravovna v Třesínské jeskyni. Tato jeskyně je od areálu ozdravovny vzdálena přibližně 12 kilometrů a pacienty sem dováží autobus ozdravovny. Vlivem dlouhodobého působení zdevastovaného životního prostředí a nevhodného životního stylu trpí již více než 40% dětí v České republice bronchiálním astmatem a dalšími negativními následky ztráty obrany schopnosti. Speleoterapie je léčebná metoda, jejímž prostřednictvím lze tento neutěšený stav zvrátit. Využívá léčebných účinků, které mají na lidský organismus fyzikálně-chemické vlastnosti krasových jeskyní. Vykazuje vysokou účinnost při léčbě onemocnění dýchacích cest a některých kožních onemocnění. Navíc významně zvyšuje celkovou odolnost organismu. Po absolvování této terapie se u řady nemocných snižuje nutnost podávání léků a výrazně klesá počet zameškaných hodin ve školním roce. Okolo chlípku cestička, okolo chlípku cestička, a na ní se zelená, a na ní se zelená trávička, a na ní se zelená, a na ní se zelená. Krása okolní přírody, profesionalita a laskavý přístup všech zaměstnanců a blahodárné účinky Třesínské jeskyně, to je kombinace, díky níž mohou malí návštěvníci znovu najít své zdraví. Těším se spolu s vámi na váš léčebný pobyt. Je tady dobrá parta, máme se skvěle v každé roční době. Nedejte se nikým odradit a přijeďte. Přesvědčíte se sami. Ahoj.